Ça fait gamin, non, non, non. Ça, live nechceš jít a tady plno lidí a co? Ne? Já furt toto, Pepi kdy jetně, bo Sandra na něho nadává, ne? Tady nemá přibírat. Po jedné hranoce jen hodinu. Ale tak to musí být dobrý, Pepi, ne? Jo, je to dobrý. To ty hranolky. Ty ptaj ty, to jsou ochutné. Nechci, to jsou sweet, ne? To jsou sweet hranolky. Já jsem tady to teď dlouho najed, ne? Co papa žlasko? Ty vole. Co jíš? Co to je? Tak tady, že jak máš ty, a brambora, a nebolka. To dobré, no. Vypínám vás. Ale